každé dítě je jiné a každé potřebuje vědět, že v něčem vyniká. Jak děti vzdělávat, aby všechny našli své místo na slunci? Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušeností. Dobrý den, já se jmenuji Silvia Strety a pracuji v poradně Wigwam jako terapeut pro děti i pro dospělé a dále pracuji v mateřské škole jeslích Bambino, kde pracuji na pozici něco jako školní psycholog. Pracuji s dětmi, s rodiči i s pedagogy. Dobrý den, já jsem Tereza Berková, já pracuji taky v poradně Wigwam jako terapeut pro děti a pro dospělé a pracuji na základní škole Skver na pozici školního psychologa. My jsme dneska tady, aby jsme vám řekli o metodice, kterou jsme na jaře, když se úplně poprvé uzavíraly školy, sepsali. My jsme ji sepsali původně jako materiál pro naše kolegy, který by mohli využít. A potom jsme si řekli, že se o něj podělíme i s ostatníma, že by se mohl hodit. Docela se rozběhla do světa a jsme rádi, že teďka bude zase využitá. Chceme s váma dneska povídat o tom, co můžete dělat v rámci třídnických hodin, jak je můžete využívat ten první den, potom v prvních 2 až 3 týdnech školy a potom třeba i někdy dál až do konce roku. Řekneme vám nějaká témata, která může být fajn v rámci třídnických hodin oslovit, podívat se na ně. Já se hnedka zastavím u toho, co dělat a nebo možná i nedělat první den, když se děti vrátí do školy. Možná je fajn si představit, kdy ty děti ve škole byly naposled. Řada z nich tam byla možná relativně nedávno, když budeme mluvit o prvňáčcích, druháčcích nebo o dětech z mateřských škol, ale řada z nich taky už tam nebyla pořádně dlouhou dobu. Některé tam byly naposled před Vánoci. Takže doporučujeme určitě nechat těm dětem prostor, aby si mohli prohlídnout, jak vypadá třída, jak vypadá škola. Co víme, tak hodně škol využilo tenhle čas, kdy děti ve školách nebyly k tomu, aby se třeba nějak víc uklidilo, vymalovalo, něco opravilo. Může tam být nová výzdoba, anebo taky naopak tam můžou být obrázky nebo věci, které tam ty děti nechaly a rádi se k něm vrátí a budou se s nima tak jako trošku chtít pomazlit a přivítat. Umím si představit, že když otevřou třeba svoje skříňky, tak tam můžou najít docela poklady. Můžou tam být třeba taky nějaký vánoční dárky, který od někoho dostali, anebo je někomu nestihli předat. Doporučujem teda určitě jim na tohle chvilku nechat a možná se i trošku obrnit, že tahle ta jejich fáze zpětného prozkoumávání může být různě divoká. Určitě může být taky fajn ten první den, pokud to aspoň trošku půjde, nemít ambici na to, že už se bude nějak pracovat a poběží výuka. Pokud to jde, tak fakt doporučujem, nechte jim prostor pro nějakou jejich oblíbenou aktivitu, hru, něco, co mají rádi. Asi to bude jiný u dětí v mateřské škole a u středoškoláků, ale věřím, že v obou dvou těch skupinách, které jsou teda krajní v tom věkovém rozmezí, se nějaká oblíbená aktivita najde a něco, co je potěší, tam bude. Můžete nechat sdílet zážitky, jak se měli, jaký to pro ně vlastně bylo dneska se zase po tak dlouhé době nachystat, vyrazit, cestovat do té školy, třeba i brzo vstávat, nebo si vůbec nachystat ten batoh, tašku, aktovku, penál a tyhle věci, které možná třeba už nějakou dobu neměli úplně v ruce. Moc prosíme, pokud to jenom trošku půjde, zkuste se nevítat písemkama a zkoušením. I když ta online výuka probíhala a probíhala tak, že je možný to považovat za něco, co si ty děti naučili a je to materiál, který by měli znát, učili se ho jiným způsobem, ověřoval se v tom onlineu trošku jiným způsobem. A ty výkony našeho mozku ve chvíli, kdy je takhle zahlcený emocema a zážitkama, nemůžou být takový, jako když jsme v prostředí, který známe, který máme natrénovaný a kde jsme zvyklí se soustředit. Po tom prvním dni přichází několik týdnů, když to vezmeme z hlediska nějakých teorií, kdy se o adaptaci mluví o 6 až 8 týdnech. Za prvé to není možné, protože to už bychom byli v létě a za druhé taky děti se nevrácí po 2 měsících úplně prázdnin, protože v úplném jako nulovém kontaktu se školou většina z nich nebyla a je to prostě jiné. Ta adaptace bude probíhat možná kratší dobu, protože se vrací do známého prostředí a v nějakém kontaktu a na nějakých věcech pracovali. To, co to může podpořit, aby ta adaptace právě mohla proběhnout rychleji, než je těch 6 až 8 týdnů, jsou nějaké společné rituály. Společné rituály, které řekněme třeba v prvním týdnu, budou trvat třeba půl hodiny a v
ve výsledku třeba ten šestý týden budou probíhat 5 minut, je to úplně jedno, ale je to něco, co jim pomůže překlenout a rozdělit si ten čas online strávený a ten face-to-face. Zároveň to, co tam bude hrát asi velkou roli, je, jestli děti přijdou do školy a budou ve škole pořád, anebo budou rotovat, tak jak je to v jedním z návrhů, že bude takzvaná rotační výuka. To znamená, potřebují předělit, že je jiný způsob učení a jiný způsob komunikování ve škole a jiný, když je to online škola. A ten rituál tomu může napomoci. Ten rituál může být plácnutí rukou, zaspívání společné písně nebo puštění písničky, společný kolečko, kdy si jenom jako prostě vykřičíme nějaký pokřik nebo půjdeme ven a něco tam společně jako uděláme, dosypeme krmítka ptáčkům, nevím, cokoliv, co může být, a zároveň mi přijde moc fajn tenhle ten okamžik plánování těch společných rituálů společně s dětmi, protože ať už se jedná o velmi malé děti v mateřské škole, a po středoškoláky, tak jsou všichni velmi kompetentní k tomu, aby se na tom vymyšlení těch rituálů podíleli, a většinou je to i dost baví. Hmm. Když se teď pustíme do těch konkrétních třídnických hodin a do toho, co byste tam mohli dělat, tak ta první, která nás napadla a kterou bychom s váma rádi prošli trošku podrobněji, by byla zaměřená na emoce. Bylo by to z jednoduchého důvodu, protože jak s námi dospělými, když začneme u sebe, ta situace něco udělala, je prostě jiné vysílat doma ze svého domácího prostředí, protože tam třeba mám i sám děti nebo ze školy, ale s tím, že všechny děti vidím jenom placatě nebo ani ne všechny děti, musím je zkoušet jinak, musím se jinak připravovat, je to pro mě nějaká zátěž. Tak úplně stejnou zátěž zažívají děti na druhé straně. Nemají stejně jako vy žádné ty vyrovnávací mechanismy, které fungovaly k tomu, aby nějak zátěžovou situaci zvládli. To znamená, neměli sociální kontakty, neměli ani s vrstevníky, ani s nějakými jinými dospělými, neměli nějaký pravidelný řád, protože ten řád na tom online je jiný, i když je pravidelný, ale je jiný. A potřebují ty emoce nějakým způsobem odžít, aby vlastně ten mozek mohl začít fungovat, protože pokud je zaplavený emocema, nemůže pořádně přemýšlet, pamatovat si a podobně. Proto vlastně emoce nám přijdou jako taková první důležitá věc, na kterou je třeba se zaměřit. A pokud to vezmeme chronologicky věkově, tak práce s emocema v mateřských školách může úplně ideálně probíhat třeba právě při těch ranních kruzích, kdy se ráno potkávají děti, společně si většinou odříkávají básničku nebo něco zacvičí nebo si povídají o tom, jak se měli. Tak toho využít, aby tam nebylo jenom to povídání, jak se měli, ale aby to bylo zaměřené na emoce. Těch možností je mnoho, dá se využít například emušáků, dá se využít nějakých technik, které už jsou zpracované, a stejně tak se dá využít toho, jak propojit i ten přechod vlastně z domova do školky, že si třeba přinesou svou oblíbenou hračku a budou si pomocí projektivní techniky povídat o tom, jak se ta jejich hračka měla, když byla takhle těch 6 týdnů doma, co ta hračka vlastně jako zažila jako prýma, co nebylo prýma a co taky potřebovala. Tím už v malých dětech budujeme zdroje toho, aby věděli, že taky něco potřebují, nám dospělým taky dávají signál, co potřebují zrovna oni, když jim třeba není smutno nebo není vůbec dobře. A ráda bych hlavně k tomu dodala, že žádná emoce není špatná. Tak jako některým z vás jako je to extrémně líto, že s těma dětma nejste. Některý máte úplnou nechuť k té technice. Někteří jste fakt jako nešťastní a někteří jste úplně vytočení, protože tohle přece už není možný tímto způsobem fungovat. A taky některé děti i někteří dospělí vlastně mohli mít radost, protože vlastně dovedu si představit, když je člověk třeba velký introvert, tak být doma je dost fajn. Hmm. Když se na to podíváme u těch prvostupňových a druhostupňových a středoškoláků, bude to asi trošku jiný, ale u těch prvostupňových dětí určitě doporučujem využít něco, jako máme tady. Emoce z filmu v hlavě, dají se koupit, nebo právě emušáky, který zmiňovala Silva, a nebo jakýkoliv jiný další nástroje, který třeba máte, a jsou to nějaký smajlíci, cokoliv, co vyjadřuje nějakou emoci. Doporučujem, a těch není moc, stačí pár základních. Co se s nima dá dělat a v čem my máme dobrou zkušenost třeba s těmahle hračkama, je, že se může vždycky jedna vzít a můžeme si ji mezi sebou házet, a ten, kdo ji vždycky má v ruce, tak řekne, kdy se naposled takhle cítil, kdy naposled tuhle emoci prožíval. Můžete vystřídat jednu a další den si dát další, nebo můžete vystřídat všechny, čímž ale vyplníte při 25 dětech úplně v pohodě celou hodinu tímhle povídáním. Ale kdo máte povídavou třídu, proč ne, pokud je to bude bavit.
Doporučujem teda na tohleto nějaký hračky, které jsou pevný a vydržej to házení, protože leckdy, když o těch emocích mluvíme, tak taky dost emocionálně lítaj. A nebo to můžete využít tak, že si to prostě natisknete na papír, dáte to na zem a necháte ty děti k tomu běhat. Jo, můžete to takhle prostě střídat i mixovat s nějakou pohybovou aktivitou, která pro ně bude taky určitě hodně vítaná ten první den. A zároveň to nebude nějaký ultra velký pohyb, který prostě by mohl být nějak rizikový. Pro ty malé děti určitě doporučuju taky myslet na prvňáčky trošku víc, protože přece jenom ty jejich návraty a odchody ze školy už letos byly dva. A pro některý ta adaptace může být náročná, takže někdy může být fajn domluvit třeba s rodičema nebo s tím dítkem, když vidíte, že to pro něj je těžký, že třeba pláče nebo nechce povídat, nechce odpovídat, nesoustředí se, je myšlenkama jinde, tak domluvit třeba nějaký předmět, který mu pomůže mít tak trošku pocit, že vlastně je spojený s tím domovem. Někdy to může být třeba nějaký náramek nebo nějaký kamínek, který má třeba v tu chvíli jak to dítko, tak i maminka nebo tatínek. Protože zvlášť tyhle ty malé děti teď byly hodně zvyklí na to, že s těma nejbližšíma trávili fakt hodně času. A může to být velký přeskok už jenom to, že teďka půjdou na 5 hodin do školy, plus cesta, plus třeba družina. A to je něco, co oni teďka neznají. Když se přesunem k těm druhostupňovým a středoškolákům, tohle by je taky mohlo bavit. Některé třídy to bude bavit, si myslím, a budou z toho nadšený. Některé třídy to bavit nebude a bude to pro ně totální trapas. Takže nabízíme takovou jinou variantu, dospělejší a víc povídací. Je to taková aktivita, která vypadá trošku jako v amerických filmech občas bývají takový ty rychlorande. Jo, tak je to něco na tenhle ten styl. Rozdělí se děti do dvojic, sednou si někde k sobě židličkama a dostanou téma do té dvojice, o kterém si mají povídat. Minutku nebo dvě. Pak se cinkne a jeden z té dvojice vstane a přesune se po směru, proti směru, to je úplně jedno, prostě se posune někam dál. A takhle se střídají pořád dokola, než se dostanou na začátek a s každou dvojicí mají nějaký téma. Můžete se do toho zapojit s nima taky, anebo klidně být jenom ten, kdo to sleduje a kdo kouká, kdo s kým povídá hodně, kdo s kým tak jako míň. A ta témata můžou být fakt různá. Můžete se jich ptát, jak se jim dneska vstávalo, jaký to pro ně bylo dneska se vrátit do školy po takové době. Co je v tom onlineu bavilo, v čem to bylo super. Čeho se naopak třeba teďka bojej. Můžou to být fakt úplně různý věci, na co se těšej. A zároveň je fajn, že to je už totiž taková jako soukromnější, intimnější konverzace. Není to povídání o emocích úplně před celou třídou, když to třeba úplně všem říkat nechci. A zároveň, když jsem v té dvojici, tak si můžu docela dobře regulovat to, kolik toho řeknu a že třeba s tímhle člověkem to je úplně v pohodě a můžu toho říkat hodně a s tímhle třeba úplně tolik nechci. Tímhle vyplníte úplně v pohodě celou hodinu. Ty děti se ohromně vypovídají. A strašně moc se toho vzájemně mezi sebou dozvědí. Tohle byl takový tip na nějakou první takové třídnické zastavení nebo třídnickou hodinu. A spoustu těch dalších tipů, ať už se to týká práce s emocema nebo jiných témat, můžete najít právě v té metodice, o které jsme tady na začátku mluvili. A pro ty témata, která nám dávají smysl, abychom je zařadili v nejbližší době, tak ta témata, pár vám jich tady zmíníme, jedním z nich je připomenutí pravidel. Je potřeba si uvědomit výchozí situaci, kdy nějaká pravidla jsme měli, když jsme byli doma na onlineu, protože tam byly pravidla domácnosti, rodiny, jak taky třeba vysílají ostatní členové domácnosti a pravidla té online komunikace s vámi, s učiteli nebo i se spolužáky, jakým způsobem se přihlašovat o slovo, mám být vidět, nemám být vidět a podobně. A na druhou stranu, teď to bude zase jiné. Ty pravidla už znají sice děti, ale mohly je buď pozapomenout, nebo rozhodně nejsou teď v té aktivní paměti. Další věc, která to ovlivňuje, proto jsme na začátek zařadili emoce, jsou, že děti někdy můžou přijít, zvláště menší děti, fakt jako vyjevený, když to řeknu úplně takhle lidově. Protože prostě přijdou z prostředí, kde měli pár metrů, i když měli zahradu, furt to byl omezený jako pohyb, kontakt, všechno. A ty děti budou jak zblázněný, třeba jenom pobíhat. A přijde mi tam hodně důležitý, že nejenom musíme připomenout ty pravidla, ale taky si uvědomit, že jakoukoliv aktivitu připravíme, nesmí být příliš na dlouho. Že když nám ty děti začnou zlobit, poposedávat, vykřikovat, tak to je signál toho, že mám tu aktivitu přerušit.
že prostě potřebují to teď jinak a chvilku nám to potrvá. Takže to připomenutí pravidel je jedna z prvních oblastí, které je potřeba se věnovat, a to třeba na úrovni školních pravidel a třídních pravidel. Můžeme k tomu využít vizualizaci, povídání, brainstorming, cokoliv. Další téma, který nám přijde určitě důležitý, je taky téma, který jsme si nazvali zdroje podpory. Možná to zní tak jako všelijak. Myslíme tím to, aby jsme s dětma nebo s těma dospívajícíma povídali o tom, co jim teďka nějak může dávat podporu, o co se můžou opřít. A to nejenom ve smyslu nějaký psychický podpory, kterou můžou potřebovat, a to v návaznosti na emoce a na to všechno, o čem jsme povídali, ale taky podporu v tom výukovém slova smyslu. Že možná jim doma něco šlo, protože měli třeba při ruce dospěláka, který jim s tím pomáhal. Řadě dětí online prostě vyhovoval, protože tam měli někoho k sobě a měli tu individuální pozornost. Ale taky to může být i pro starší děti, žáky, studenty, který třeba se možná v něčem trošku mohli schovat za tou kamerou a nemusela být úplně vidět, kolik toho umí, kolik toho zvládají. A z toho, co víme třeba i z našich konzultací, tak ten strach u nich je přítomný. Že se vlastně teďka zjistí, že to úplně tak jako super není a že vlastně ta motivace doma se učit nebyla zas tak velká, což jim úplně rozumím. Ale možná budou potřebovat někoho, na koho se obrátit, když budou potřebovat dovysvětlit něco ve výuce. Můžeme s nima hledat jak v jejich okolí, tak ale i o co se můžou opřít sami v sobě, jaký dovednosti, znalosti a kompetence už v tuhle chvíli mají, aby to zvládli oni sami. Možná jenom s tím, že my jim nějak jako pomůžeme, pošťouchneme je, ukážeme jim, kde můžou hledat. Třetí oblastí, na kterou bychom rádi poukázali a přijde nám důležitá, je oblast vztahová. Protože nějaké vztahy děti měly předtím, než se školy zavřely, a některé dál pokračovaly, i když v té placaté formě. A některé vztahy se nestačily vytvořit, protože přišly do školy relativně krátce a od října byly zavřené, v prosinci se vrátily na chvilku v rámci druhého stupně třeba nebo středoškolní školy rotačně a pak už tam zas nebyly, tak ty vztahy se navazují velmi komplikovaně. Některé vztahy byly komplikované už předtím, třeba jste na něčem ve třídě pracovali, mohly to být vztahy komunikační, ale mohly to být i jako náročnější vztahy typu toho, že se nám vrací jak oběť nějaký třeba šikany nebo agresoři a ten trouble nebo ta nepohoda, ta potíž, kterou jste řešili, nezmizela. Ona se jenom tak nějak uspala a někde tam klimbá a potřebujeme na něčem začít znova pracovat na tom zdravém klimatu ve třídě a ta vztahová oblast je proto důležitá, takže v tomto jsme do jisté míry úplně na začátku. Což je náročné pro vás jako pro učitele, kteří už máte za sebou téměř 2/3 školního roku, jste unavení a máte toho dost a úplně stejně jsou na tom děti. A tato vztahová oblast je prostě náročná, není třeba úplně vidět a přesto je potřeba využívat k tomu situačních her, spolupráce třeba s kolegou, povídání si o čemkoliv a když půjdeme tou cestou od emocí ke vztahům, tak vlastně možná uděláme takový prvotní kroky, které nám k tomu mohou pomoci. Myslím hodně na to, že vztahy můžou být fakt náročný, hlavně pro děti, který mají SPU anebo z jiného důvodu nějak nastavený individuální plán. A nejenom pro tyhle děti, ale i pro jejich spolužáky, protože ty spolužáci možná zapomněli, jaký to je vycházet s tímhle dítětem, jaký má svoje specifika a co vlastně potřebuje. Tak na tyhle děti myslíme ještě o trošku víc, protože jsou v tomhletom návratu hodně křehký. Připomíná mi to i nezapomenout na to, proč tam třeba je asistent. Že u některé děti úplně mohly zapomenout na to, proč jsme asistenta ve třídě měli, že tam je třeba z nějakého důvodu. Asi ho dlouho neviděli, totiž teďka možná některý. Poslední taková oblast, nebo určitě ne poslední, ale poslední, která nás napadla do tohohle krátkého vypíchnutí, je oblast informací. Když jsme tu metodiku psali na jaře, tak jsme tam měli jako bod, že by bylo dobrý s dětma projít, jaký mají informace o tom koronaviru, až se vrátí z domů do školy. Že můžou být hodně různý. Tak já věřím tomu, že v tuhle chvíli o tom, co je koronavirus a jak se proti němu chránit děti, informace mají a mají jich spoustu. Ale zase budou jiné oblasti, ve kterých ty informace můžou být hodně různý a taky se okolo nich šíří hodně dezinformací a hoaxů. Ať už to jsou otázky testování, očkování, všeho možného dalšího. Děti
jak já je znám a jak je zažívám, tak bývají hodně zvídaví, takže moc rádi nakukují do politiky a diskutují o tom. Tak v tomhle myslím, že je velká úloha školy, aby to nějak usazovala, dávala tomu možná i nějaký mantinely, o čem diskutovat, o čem možná můžou diskutovat třeba doma s rodičema. Ale bylo by určitě fajn, aby škola byl prostor, kde ty děti můžeme vést k tomu, že jsou nějaký zdroje informací, které jsou fajn a které jsou relevantní, že taky informace můžeme nějakým způsobem ověřovat a zároveň chápu, že to je tenkej let, jo? Že někdy to jde proti informacím od rodičů, ale je určitě podstatný, aby jsme se na tenhle ten tenkej let aspoň trošku pustili. Napadá mě, když bychom to vztáhli třeba k dětem v mateřských školách, tam zase vidíme, můžeme vidět u dětí bázlivost, že velmi snadno podlehnou strachům o někoho, o něco. A když je třeba těch informací hodně a teď byly 6 týdnů doma, kde zprávu bylo hodně a všeho, tak zas na ty děti naopak může jako velmi nasedat velká úzkost a strach o blízké, o to, co to je, protože ne všemu musí úplně rozumět, ale slyší toho zatraceně hodně. Chtěli bychom vám asi závěrem popřát, ať se vám daří, ať to zvládnete a ať tenhle ten školní rok už je brzo za náma všema. To si myslím, že si přejem asi úplně nejvíc. A já vám ještě moc přeju, abyste si to teď s dětma užili, abyste si užili teď to všechno, co jste přes ten online nemohli mít, abyste i vy si dosytili to, že to s těma dětma v něčem je fakt hrozně fajn a hrozně zábavný a takový, jaký to přes online neuděláme. Já bych vám ráda popřála, abyste nezapomínali na sebe, protože když je něčeho moc a dokážu sám sebe zastavit a dát si těch 5 minut uraz, tak to mnohem z nás dopřeju i těm dětem, protože to u nich uvidím. Když budu sám přetížený, nemůžu to u těch dětí ani vidět. A tak jako furt mluvíme o dětech, i vy jako učitelé si zasloužíte, aby ten zbývající čas do konce školního roku už byl klidnější a zažili jste ho taky v nějakém normálnější podobě, jestli to můžu říct v uvozovkách normálnější. Tak hodně štěstí. Podcasty Zapojíme všechny pro vás natáčí Národní pedagogický institut v rámci projektu Podpora společného vzdělávání v pedagogické praxi. Projekt spolufinancuje Evropská unie. Další rozhovory, články a videa najdete na www.zapojmevšechny.cz.